Dobrý den a zdravím vás opět u mého dalšího videa. Tentokrát jsme tu u takového malého informačního videa, kde chci říct, že poslední dobou mi nějak natáčení nevychází, protože buď nemám čas, anebo se mi do toho něco připlete. A chtěl bych vám říct, že bohužel nebude to hrozná zpráva, aspoň ne tak hrozná, jako například kdybych nenatáčel vůbec, ale budu natáčet, jenom chci říct, já to teď prodlužuju, říkám kraviny, protože nechci, aby to bylo až tak krátký. Máme 50 vteřin teď. Chtěl bych vám říct, že vlastně teď videa nebudou vycházet až tak moc často, skoro vlastně vůbec by se dalo říct. A teda, když ty videa nebudou prostě nebudu dávat na YouTube těch několik dní, možná bohužel tenhle celý červen, co teď bude, a možná i teď ten zbytek května, nebudu asi natáčet. Budu, ale určitě natáčet ten až na konci školního roku pro vás natočím takové speciální video a zároveň doženu několik videí, natočím 5 videí a 2 videa vydám za jeden den, možná 3. A hlavně tohle video chci taky jako natáčím kvůli tomu, že jeden fanoušek, možná budoucí, mi napsal, že mi dá 4 odběry kvůli tomu, nebo že pokud natočím 3 videa z toho RPGčka, pokud si tu zprávu pamatuji dobře, tak pokud natočím ty 4 videa, moment, tak jsem zpátky a vlastně teď vidíte, vlastně jsem na YouTubeku a vlastně je tu jeden člověk, který vlastně mi napsal toto, jestli do středu uděláš 3 videa z Craftpacku, máš odběr od mých 4 účtů. Je pěkný, že mě chcete takhle podpořit, že si děláte ještě k tomu víc účtů, kvůli tomu, abych měl víc odběratelů. A nezapomínejte, že já natáčím hlavně kvůli tomu, že chci, abyste se pobavili, aby jste třeba aby prostě jste se měli někdy na co dívat, že třeba nevíte se na co se dívat a najednou narazíte na někoho, kliknete, respektive na mě, například kliknete na mě a najednou se vám začnou ty videa líbit a já chci, abyste se ale pobavili hlavně. Takže tak a vlastně bohužel možná, že 1 video vydám, ale ne 4. Tohle bude asi to 1, ale ne z Craftpacku. Takže pokud mě chceš podpořit, pokud se ti videa líbí, tak asi si budeš muset bohužel počkat do pátka, protože já ještě teď budu mít čas natáčet videa, takže to znamená, že asi tenhle květen budu mít čas, konec května, takže jenom v červnu nebudu natáčet, možná jsem tam se něco objeví, ale bohužel natáčet nebudu, možná, a to je asi všechno, takže já bych se s vámi chtěl asi rozloučit, se chci, spíš určitě, a vlastně teda pokud si počkáš do středy, já to učtu, pokud si počkáš do pátka, tak do pátka se určitě dočkáte všichni, mluvím teď na všechny, takže už asi jenom stačí říct ahoj.